Jo, já jsem na... Jdem? Zvukový snímání, nebo co? Víš, já mám strach. Pojď, ty hajzle! A bude tě bolet tady takhle. No. A ne, pomalu, prosím. Au. Nie, stan zostać. Aha! Čo, ono pojede tabaku. No vole, tak ty se člena, ho. Au, já jsem ti boknu dozad, vole. Au. Ty máš to říkat. Tak vole. Au. Ty vole, draži. Tak se nechne. Říkal, že to uděláš, tak děláš. Když je tak 1000krát zrychlit, aby to Jeď, pičo. Teď rychle, vidíš? Teď musí jde, tady. Jeď. Au. Ty vole. Ty. Vyšli, natoč to. Jest. To byl extrém, vole. Zápis. Tak jeden, kluci. Vidíte, ne, Maro. Počkej, já to On se zastavil. Ježiš! Ty král! Chudina malá! Raz! Můj seši tam, ty král! Tady poloválu, ne? Jo. Ty chtěl, kdyby všichni 3 jsme se tam vešli. Počkej, co kdyby si sedl dovnitř a my dva každý tady tak na jednu stranu? Chceš, že zkusíme to? Jo, zkusíme to. Jo. Hele, rozpláč tu. Zešli, je tam? Tak, počkej, já na jednu stranu vzal, na jednu stranu a jeden. Teď můžeš to rozpláč. Tak jedem. Počkej. Počkej. Natáčej. Jo, natáčej to. Dobrá, jdeme? Go. Au, já nemůžu pomáhat. Jedem! Já taky. Jo, můžeš. No.
ale já se bál. A, co piče! To je zabrzdí docela. Však jeď, Mare, to se ti nic nestane. Jedna poprvé, po druhé. Jenom furt. A to zase jde na tu lapu! Skoro, Maro, skoro. Takhle to zaparkoval, Dobrý park! Ty to bych chtěla. Ale chytni mě, já to víno. Uvidíš, že mě chytneš. Ty jsi takový elitovo.